Tak, já si myslím, že my jsme připraveni na nasazení tady těch mrtvolin, není třeba si všímat, jsou tady nějaký takový jako jenom... No, to No, je jenom děti. ukázka toho, co se stane s těma, kdo neposlouchají, takže... OK. Mám Já otázku, jsem co z ten toho Kuba teda? černo, z černo z Majku. Koukám, no. Už tu bylo příliš dlouho. I've seen shit. Kuba tu stojí jenom spokojený. Očividně. Kvinetek z nějakého místě už. Jeden je hard, ten bude tam, ne? Vpleska zloby. Paneš? Právě. Pozici 2140054, bude tam marker na v Battle.netu. Tady HQ standby. Bude tam marker, pojedete podpořit zbytek pěchoty. Máte rakety. Je tam asi, jsou tam asi dva leopardy, který potřebují okamžitě zneškodnit. Můžeš Takže je budete poprosit hantit. sousednice? V Battle.netu je marker 2140054 1619. Jo, už to vidím. Jeďte tím směrem a zkuste vyhledat ty nepřátelské tanky. Jasně. Je eventuálně možný, že budou ještě až dál, takže buďte opatrní. Vemte si vozidla, kolik potřebujete tam těch. Myslím si, že bude akorát tak na tři vozidla, že jo, pro vás. Jo, přesně tři, čtyři. Tak, běžte. Dobrý, prosím tě, jenom Harte, ještě tady je Kuba, což je naše 12, tak ho prosím tě nabrýfuj, on se připojil před chviličkou, jo. On jste nemá... Kousiček, no. On nemá ten, ta far? Nevím, jestli vůbec funguje i hra, ta Source Radio. Jo, já se podívám. Hodilo mi jo, počkej. Out of memory. Nechápu. Ne, ne, ne. Jo, to moment, farma. Moment. Jo. No, arma dělá, bohužel. Vada to takže ty seš... No. Genetics 10, aby to mělo být. Já už na tom pracuji. Já to dát out. Jo. Jak to mohu dostat? Ok, zelená za mnou. Celá skvada se mnou. Musíme, já si řekl, ještě přezbrojím teda. Jo, přezbroj se a zbylí teda už k vozidlům, já vám teda řeknu, co si pobereme, jo? Takže jdem k ním. Arte? Ano. Nazdar. A jak byste na to výbavu? Tak, hold. Vidíte, že tady máme docela velký výběr, máme tady dokonce k dispozici jednu patrii, takže tu si samozřejmě vezmeme. Jelikož se však do jedné patrie nevezmeme, tak pojedeme ve dvou vozidlech. Radku, ty si ošéfuj, že si vezmeš patrii, sežen si do ní řidiče a střelce a zbylí pojedou vzadu. Já se svým týmem si vezmeme MRAP, jo, a pojedeme za váma. OK. Je period. Tak zelená za mnou. Tamhle ty dva. Dobrý. No. To si to máme řídit sami? Jo. No, pro. Asi jo. Přesně tak, to je jenom pro nás. OK. Dobře, tak kdo chce řídit... Radku, pojď běž na střelce, dej se tam nějakýho řidiče, zorganizuj si to. Já tu. OK, no fear, řídí zbytek rozadu. Tak, si počkáme, to byl tady všichni. Já už jsme dokonce zevnitř. Dobře, takže já se usadím dozadu. No, vyrážíme, jedem. Čau. Takže Radku, máš to pošifovaný, jsi jste za náma, jo? Ano. Dobrý, tak jelikož jste těžší, tak to vedete, takže nás předvedete, my pojedeme kousek za váma a jeďte teda na ty souřadnice, které byly zadány, jo? Opatrně, jsou tam teda případně i nějaký ty nepřátelský tanky, takže opatrně tam pojedeme po cestě. A desítka už to řeší. Rozumím, Větě, jedem. Tam dole. OK, jedem první, pojedem doleva na cestě. Máme to necelý kilák do bojové zóny, takže
za chvíli zalezem a pak už to bude jenom na nás. Tak, co máme? Night Vision a Flir. Flir se hodí, to je krása. Bez Fliru by to nešlo. 316 azimut. No, ty jsou daleko, to je 2 km. Majko, jinak 2 km odsaď přibližně je spotnutá pěchota, která vidí přímo na nás. Na 12 něco bouchá. A můžete se o ně postarat autokanónem, nebo ne? Je to ten check prior S na C-tabu v patletu. Je to jeden z checkpointů zobrazených. Odkud to šlo? Zradku, můžete se o ně postarat autokonanem nebo ne? Teoreticky můžeme, je to ten jeden z checkpointů, co máme na Battle.netu označený. Rozumím, jinak krátko, aktuálně máme podporovat vidru, která je před náma, takže musíme se na ně dotáhnout, takže pojedeme pomalu dopředu, kdyby se něco hodně začalo srát, zastavíme, budeme bojovat, kdyby ne, tak začneme souvat, jo? Nezapomeňte, že jsme na vašich křídlech, takže nepozor, ať nepřejdete někoho z nás, my si tady dáme samozřejmě pozor na to, jo? Takže pomalu vpřed, musíme se dostat k vidře. Rozumím. OK, všichni vpřed, pomalu. A jinak si dávej pozor, abys nikoho nepřejel. Jsou vlevo vpravo od nás, ale... No, postupujeme vpřed, před náma jsou friendlies, musíme až k ním. Ale pomalu, aby nás stíhala pěchota. Ještě tak já budu mít normální kameru, ty koukej přes termál hlavně. Ať to uvidíš. Zasah. Odkaď. Majku, vyřadila nám levý kola. Azimut 317, auta, obrněný, plus nákladní. Všichni máte povolení k palbě. Radku, jestli máš inženýra, tak ať to jde okamžitě opravit. Ostatní jeli do lesa, doleva. Vidra tady krp. Jej, no. Ještě to tady schytáváme, nejsme schopni se dostat do lesa. Přišli jsme v upatry. Jo, vidím. Ošetřete zraněný. Přišlo o trochu krve. Tak mu dáme trochu krve. Musí rozdechat, je to mariňák. A to nejsme mariňáci, my jsme army. Au. Radku, utíkáme, tohle je v prdeli, dopředu. Jak neumím krýt? Já jsem ošetřoval, co mám krýt, když ošetřuju? Tak opravdu, mohli jsme je odtáhnout trošku jinou. A taky jsme se mohli zavolat medika, který to má dělat. Spousta věcí by se mohla udělat jinak, spousta věcí. My tady všichni umřeme. A nebo když má medic smysl pro humor? Já vím, že tě trafil, ale roztrhali tě, to se budeme kusí. A desítky fakcí? Ječku, tady je Kraken, právě pomáháme zvědat krtka. Tyhle ty kolosajní, Kraken zvedá krtke. Jak jsi na to, my jsme tady pod palbou engagejme nepřátelský fire team. Jaký je váš tým na tom, jaké máte nějaké ztráty, příjem? Ne. Já mu neodpovím, já nemůžu mluvit. Radku, řekni svýmu týmu, ať si udělají check munice, jestli mají všeho dost, aby potom jsme nezjistili, že nikdo nemá munici. Teďka máme příležitost si případně doplnit, jo? Zatím jsme nikdo nevystřelili.
OK, tak to je mi líto, protože mělo to být přesně naopak, akorát že my jsme se dostali do té nejvyšší přestřelky a my jsme z municí na tom trošku na štíru, ale uvidíme, dobře. Jinak teďka vás budu teda posílat trošku víc dopředu, takže to si zase to užijete. Jo? Okay. Takže bude na to připravený. Kde? Zimut 3, 2, 2. Ne, hodně daleko tu. Jo, za zatím ani neuvidíte. 3, 2, 0, 3, 2, 1. Dva kontakty. Já střelím po nás. Opětujte palbu. Nepřátelský vozidla přijíždí po silnici. Jsou nepřátelský. Jo. Radku, mám informace, že na azimutu 18 přibližně je nějaká nepřátelská pěchota. Jestli tam vidíte, tak to tam krejte. Z azimutu 3-2-0 máme nepřátelský protiútok. Rozumím, my se na vás dotáhneme. Držte pozici, krejte se. To je takový mizerný. Na rovný přístupce, taky vzadu něco vidím, ale nejsem si jistý, jestli to jsou naše nebo ne. Ne, nejsou. A 300. Jeden dál. Rovných 300. Rozumím. Jo, vidím je, to jsou animaci, pal. Chcete roztlačit? Bylo by to táhat. Jako proč ne, no. Lepší cestu si už ubrat nemohli. Tak proč ne? Because we can. Tak musíme tak, aby nás neviděli, že jo, z města. No, to zase. Jo, no. Já mám to světlo nasvícený teda na strop. Takže Radku, máme povolení k útoku na Salakánu do vlastního uvážení. Rozumím. OK, můžem útočit na Salakáno. Střílejte jenom po lidech, co vypadají, že chtějí střílet po vás, nebo těch, co mají zbraně a mohli by střílet po vás. Co tam i civilisti. OK, přesuneme se do města. Se běhnem kopec a pak se skupíme. Jeje. Ty vole, zase FPS. Kličkujte. Radku, my zůstáváme nahoře a budeme vás krejt, jo? Rozumím. Jinak pozor, jsou tam mezi těma barákama ve dveřích, v nich se tam v oknech, takže pozor, musíte čekovat všechno. OK. Dveře, okna, silnice, kanály, všechno je nepřátelský a ne všechno je nepřítel. Takže bacha na to, na co střílíte. OK, jdem dovnitř. OK, budem čistit odsaď směr na X5, takže severozápadně po této cestě doleva. Čistíme každý barák. OK. OK, můžete přeběhnout dva k tomu baráku. OK, běžím. Přebíhám. Tak vstupuju. OK, další pokračujem. Potrzuju. Au. Je tam kulomet! To ne úplně kulomet, ale leží tam na tý... Na ale velice nevole! Zraně! Ty král. Zasmoukovat nejdřív. Proboha, zasmoukovat. Majku, prošli jsme všechny budovy až na křižovatku X5. Je to čistý.
Rozumím. Ty držíme pozice. Personálu. Já je ani nemám u sebe. Budete se ještě Radku posouvat, nebo tady zvyšeneme? Tady zatím čekáme na další rozkazy. Ale víceméně město je naše, takže další bude engage na ležiště. Rozumím, ale máme nízký stav munice, tak musíme se nevyšetřit. Radku, teďka je potřeba, abyste postupovali směrem na letiště, máte to označený jako task, nicméně je to tam docela horký, se tam pohne nějaká pěchota. Bude to tam, musíte se tam přesunout opatrně, protože je to tam rovný, nemáte tam moc skrytí, takže spolehám na dobrý úsudek při přesunech. My vás budeme odsaď krejt, potom se na vás regroupneme. Prosím, nestříjeme přes hlavu. Rozumím, přesuneme se tam hned, tak budeme mít možnost. OK, náš další cíl je letiště, kdo by to čekal? Mezi náma a letištěm, což je asi 400 metrů daleko, není nic. Takže to bude vtipný přesun. Máme podporu vozidel? Nějaký vozidla tu jsou a... Někdo odpaluje i fléry. Máme tu ještě jednoho huntera, ale tomu dochází munice, takže víceméně půjdeme pěšky sami pomalu. Ale bezpečně. Cestou tam jsou zítky, různý kameny, stromy, krejt se za co můžete a budeme vyrážet. Jste ready všichni? Ano. Ano. Hunter to schytal. O, kurva. Měli vypadnout. Asi byste si měli začít hejbát. Okej, okay, všichni vpřed. A střílejte po čem můžete. Ura! Cover to cover, jo. No. Tak na hlavu nám spadly minometné granáty. Doslova. OK. Jsme se rozhodli pro přesun, zrovna ve chvíli, kdy se nepřítel rozhodl bombardovat nám cestu. RIP. 2016. Ale pěkně to spadlo přesně na všechny najednou úplně. Já úplně vidím ten voice chat Zeusu, že ale tak jsme jim odpálili toho huntera a teď jim tam dáme ještě dvě tři minometné střely předně a ať jakoby je trošku vystraším, no. A teď úplně slyším, jak když tam kliknul na ty dvě místa, sem a sem půjdu minometný střely, tak viděl, jak jsme se rozeběhli. A říkal, kurva, oni běží přímo do toho. Tak kdyby to Mike viděl přímo, že by koukal na nás, jak jsme vyrazili do boje s výkřikem URA! A najednou tam spadnul minomet. Ano, já mám čapičku Česla, Československá lidová armáda. Mám to dokonce i na autě. Někdo by si nás mohl všimnout. Okamžitě všechny opazovat, honem. A z dálky byl slyšet Mike, jak volá medika. Rybkrtek. Ty vole, všichni jsou dole. Jsme na dokupy. A mezi nimi taková díra po minometném granátu. Radek. Dobrý no, tak to je super. Já jsem to asi musel dobře žuchnout. Ano. To, dobrý voják Švejk. Poslušně hlásím, že jsem dočista mrtvý.
Tak se nedožijem respawnu. Ale mám 20 FPS! Mike volá velitelství. HQ Cortex rozumí, dáváme to tady dohromady, snad se nám je podaří všechny zvednout a bude moct pokračovat bez asistence. Cortex končí. Ano, Cortex skončil. Jo, zatím, že mám jednoho medika, no. Tady nemůžu nic udělat. Co by mě zajímalo, co se tady tak asi stalo? Tady tak jako, že ti rozplácli, asi jsem spadl ten granát, co? Povíme za chvíli. Jej. To bude pro Majka to bude historka k ohni prostě. Tomu řeknu, jak začaly lítat RPGčka naším směrem, tak jsme vyrazili hrdě vpřed se slovy URA. A v tu chvíli tam spadnul granát. Pak jsem z dálky koukal. V temnotě se objevil malý bod světla, tak jsme k němu všichni společně vyrazili. Ale než jsme k němu došli, ozval se Mike se slovy Medi, kurva ke mně! A my jsme věděli, že za světlem nesmíme jít. Nebyl to úplně dělostřelecký granát, jako spíš minometnej, ale... Furt je to stejný druh artilérie v podstatě. No, česky je to artilérie, jo, dělostřelectvo. Ať je to minomet nebo houfnice, tak je to prostě dělostřelecký granát česky. A ještě jsme pod palbou. Majku. A, nazdar. Vítej. No, vítám. Co, vítej, vy vítejte, tyhle. Dobrý, tak, hele, já požádám HQ, aby nám dal nějaký úkol, protože teďka se tady na pointu Baratheon zimně bude se stavit další naše main, naše předsunutá základna, takže bychom mohli jít nějaký recon a zkusit vyškemerat nějakou tu akci, ať si taky zastřílíme na něco. No, my jsme si zastřílili, hlavně na nás teda. No, to je takový zatím takový problém tady velký. No. My jako my v okamžiku začala padat ta dělat střelecká podpora, jak jsme z nás zbíhali k vám, tak jsme se tam zasekli, schovali a v baráčku, víceméně u baráčku a přežili jsme to, no a vy zjevně jste měli trošku větší smůlu. Dobrý, tak ale já teďka zavolám to na HQ a zjistíme co a jak. Jinak jsou tady dva funkční minomety z municí, které případně můžeme použít, kdyby se tady něco posralo. No, tak jeden z nich může za naše ztráty. No jasně, no to je mi jasný, takže si do něj třeba můžete kopnout, nebo něco takovýho, no. Kdybyste měli chuť, dobrý, tak já jdu vlač, HQ. Já mám to ATčko furt. HQ, tady Cortex, zpráva, příjem. HQ, tady Cortex, naše posily dorazily, takže jsme opětovně bojeschopný, ale potřebovali bychom ještě doplnit stavy, munice, krve, hlavně té krve, které jsme měli dostat. No, možná později. Bude to tady někde k dispozici příjem. Já jsem medic. Rabku? A tady co, kde víte? Tady, ve dveří. Jako jo, no, to má jako medic. Cortex rozumí a končí. Kdo mě volá? Máte inženýra? Máme otazník? Nemáme. Už asi nemáme, on okay. Se už odpojil. On byl ten druhý, co se mnou přežil vlastně. A on se odpojil, myslím. Tak, Radku. Tak to jo. Ano. Mám pro tebe task, takže teďka se dnes bude budovat základna. My z červeného týmu teďka potřebujeme doplnit zásoby krve, bandáže a všeho toho, co jsme na vás použili a marně. Takže vy mezi tím, abyste se nenudili, tak vám dám takový velice pěkný úkol a to je, že obejdete tady to letiště, takže když si otevřeš mapu, tak půjdeš vlastně na North East a obejdeš to tady kolem toho plotu, celou tu runway, prostě obejdeš tu letiště a budeš se koukat po nějakých nepřátelích, protože to tady prostě potřebujeme zajistit, jo? Takže to tady prostě celý takhle pěkně obejdete, vždycky se zastavíte, rozhlídnete, jestli třeba v tom městečku Feres něco není a kdyby se to hodně sralo, tak okamžitě dáte nohy na ramena a poběžíte zpátky, jo? Ok. Takže takovou kontrolní obchůzku, jinak vypadá to, že někde na Eastu, přímo od nás, jsou nějaký kontakty, takže možná začněte teďka tím, že půjdete přímo na East
a potom na nord. Podívejte se na jsou tam spotnutý nějaký. Vidím tam nějakýho vojáka. No, my pravděpodobně budeme držet tady nord a koukat, takže běžte se tam mrknout, případně si zastřílet teda. Ty bude střílet okay. Se, nebo něco horšího. Nebo Jacka. Nebo zase co je party na tvoj. Nebo zase mi do medlo. Ježišmarja, nikdo o tom nepovíde. OK, zelená, jdem směr, co to je east. Takhle vypadá a desítka. Radku, takže zkuste se potlačit ten útok, který na nás jde z Eastu, my se přesuneme na North East a budeme koukat směrem k Farus, takže od vás budeme jakoby severně, jo? Takže vás pokryjem. Prostě potřebujeme tady zabezpečit. Projde nějaký útok z Eastu, takže budeme podporovat Dingo a bránit to. Civilisté, ale je potvrzený, že je tam nějaká mechanizovaná pěchota nepřítele, takže i civilisté tam ale být můžou, takže opatrně. Rozumím, máme právě jednoho civila, co vyběh z města a stojí tam uprostřed pole. A utíká směrem ke střelbě, takže není asi moc chytrý. Hop. Rozumím. Odkaď? To už jde po nás. 40 něco jede, vozidlo. 40, jo. Směrem na east něco jede. Vidím, Strider. Jo. Opětujte palbu. Dobrý, to dostal tank. Máme u čeho se ohřát. To je důležitý. Jinak, co se týče nepřátelských vozidel, máme tady ještě raketu druhou. Jo, mám. Pouvní to střílí. Další. Tak, když uvidíš vozidlo, tak prostě to do ní napal. Jedna. Přijde Dingo v MRF a podpořit, my stále utíkáme, protože náš medic má boty značky Pentium, takže nám úplně nestíhá, takže my na něj musíme sem tam čekat, aby jsme náhodou se nám nestali, jsme bez medika, takže jo, ale už jsme od vás jenom nějakých 370 metrů, takže blížíme se. Rozumím. OK, přijede k nám Dingo za chvíli a Mike dorazí v záhy, protože tahají sebou Pentium. Jo. Yeah. Ne, minomety. Ne, no, tam ne, horrible flashbacks. Ježišmarja, tyhle, jak blízko to bylo. Ok, přesuneme se taky, jedem. Dávejte bacha, někde tam je civil nespoň. To se stává. Majko, přesuneme se s váma, bylo to tam pod palbou minometů. No, tady to není moc bezpečný. No, dobrý. Takže pánové, všichni, co jste tady, Radku, máme. Au. Malý FPS. Hej pánové, když tam nebudete střílet a budete moc poslouchat, tak máme zajistit tady tu příjezdovou cestu ze severu do Farusu. Farus je snad už teda náš, nemusíme ho celý kontrolovat naštěstí. Takže Radku, postarej se o kontrolu Leopard spodnutý na sever. Jo, kontroluj tady nord, já tady se svým týmem projdu dál do Farus a zjistíme, kdo tady je nebo není. Rozumím. Procházím. Procházím. Para,
Jsem bez rakety. A... jdeme zpátky. Já tě do jedné hodím toho. Je tu medic někde? Co se mi stalo? Začal po mně střílet leopard, jak jsem na tom? No, Michael sundal pandur, mě sundal leopard, no, po kterém jsem střílel. A dvakrát jsem ho trefil, ale. Ale jako enlavkem proti tankům. No, moc to nedělá. Pravá noha, trup, levá paže. Můžu se ještě něco ošetřit, co? No, pravou nohu. Ošetřete mě, kurva! Ne sebe! Mně! OK, takže uděláme to, jak říkal Mike. Když mě sundaj, tak někdo z vás si hodí tu 401 na additional a nahlásí to Mikeovi, že mě sundali. OK. A bude to... bude to... kdokoliv, kdo mě uvidí mrtvýho, první. OK. Tak hlaste černý Radek se střelem. OK, to teď? Co teď, no? To kdybych věděl. Mike postupuje do... jo. Zelená má bránit tady tu cestu na sever. A ideálně, aby po ní nic nepřijelo. OK. Jako ten leopard před chvílí. Jo. Takže tady nějak zaberem pozice a bráníme sever. Roger. Pemo, vem si ropemo. Ropemo si to vem. Vem A10, tady dělá akrobaci. Koukám, no. To není akrobacie, on s tím nehumí. tak to jo. Cibulové jsou nevzrušení. A když tak se zatněte a nechte je tady v poli někde. Kam? Jeden trustý, jeden hubený. Jak pak se poutá? Můžeme take prisoner. Nebo je můžeme vzít sebou, vente je sebou. S tím neumím. Jak by mohlo být? Dej escort. Normálně ho táhni před sebou. Cestou berem dva civily, co tady stáli v poli. Určitě prověřte, co tam dělali. Určitě tady nejsou jen tak na vycházce v tuhle chvíli. To není závod. Ty víš štípy, jak má. No, kdybych nebyl černý, tak řeknu akce kryjem se za negry. A jakože by mi to nějak vadilo, to se říct nedá, že proč ne? Jo, oni jsou v pohodě, chillujou, víš co? Oni jsou zvyklí. Kujdu. A mi obvazy? Už k nám letí zbytek krtka. Ne, jsi ode mě. No. Slyším toho, kterýho se bojím, ty vole. Kde je? Zde. Ježišmarja. A co jsi ode mě? Zdravím, šéfe. Jak se na to? Žijem. No? OK. Někteří méně než jiní. Zásoby. Zásoby. Dáme to nějak dohromady. Jo. Strike, man. Co, my to máme zakázaný? Jo, já jsem si zrovna hral 10 smoke a 10 hemlightů. Zase někdo se ze sebe dostal. Píčo, zde. No, to máme. Tady seš, ty vole. Problém, vítejte doma. Tohle je domov. Starý zase stojí za starou belu, tohle. Dík. Ani poslední nemají. Vybíral jsem to já sám, vole. No, je to poznat. Vybíral to on. Dobrá, šéf, vole. Šéfe, kantýna je hotová, máme se jiná. Udál, vole. Tak hovada, poslouchejte mě chvilku. Bude oběd. Díky. Ty jsi dohromady. Ne, já nic. Já zajistím nějaký zásoby.
A dobrá práce, Pecane. Ty si zkontroluj logistiku, že máš všecko v pohodě. Ještě máme v tankeru nějaký palivo? Jo. Doufám, že dost. Za chvilku tu máme ropný tanker? Dejte se. No. Dělo, vypadni, to je moje. Potom, kolik jsme ztratili tanků. Takže dejte se dohromady, doberte zásoby, kdo co bude potřebovat, sdělte to svému veliteli, ten to sdělí mě. Debriefing bude u mě tamhle v těchhle z těch kasárnách. Tamhle. Takže jasný? Máte 5 minut. Restro, na to, pánové, Chumel stačí. Chumel stačí. Zbraná. Dobrý, ty vole. Děkuju. Se nemůžu otočit ani... No, neserte mě, nebo si sundám tu čepku, ty vole, a... Tak, panové, přes znační ztráty, jako jsme se probojovali až sem na letiště a dejme tomu, že jsme si upevnili nějak svoji pozici. No a teď nás čeká ta další část potom, to znamená asi to nejhorší, a to znamená probojovat se, ty vole, vůbec někam dál. Jinak, Grizzly potom píše účetnictví za mě, jo? Já tam ty, kolik to bylo? Já tam ty plechovky fakt psát nebudu, ty vole, ty čísla nechci vidět. Já vlezu zbytek do krotu a peníze budou. Plus no. Dva hátry, no hele, my máme teda zničeno jenom jednu patry, ona se vždycky nějak opravila, až na konci teda. Takže pánové, děsím, děkuju, že jste dneska přišli, já si myslím, že mi to stačí, dnešek, takže se mějte, ty vole, a těpéro. Takže už se nebude pokračovat. Nazdar. Lobuzdar. To se uvidí. Dobrý, udělejte kolečko. Hej, jsme úplně všichni, takže jak jste tady, všem bych vám chtěl poděkovat, že jste vydrželi až doteď, že jsme si zahráli, jak jste viděli, hráli jsme, jak se dalo, samozřejmě byly tam takový ty prodlevy organizační a všechno, protože taková velká akce není úplná sranda to zvládnout, ale myslím si, že jsme si všichni zastříleli, sem tam jsme někoho dokonce i zabili. Párkrát jsme všichni umřeli, takže jo, tady na tomhle eventu samozřejmě ten problém s FPSK, což je s armou 3, bohužel úplně normální, když je na serveru tolik lidí. Vidíte, že moc addonů jsme tady ani neměli a ty, co jsou tady, jsou úplně ty nejnutnější, tak jsem říkal třeba Ace je tady jen kvůli tomu, aby nám fungovaly respawny. Takže jo, stejně ty FPSK jsou malá, takže na našem kanále CGS nicméně bychom chtěli ještě pořádat jako mimo 417 nějaké naše vlastní eventy, jsem tam menší, kde by to snad mohlo být i lepší, takže samozřejmě tam potom budete moc dorazit. Takže tam potom nějak v počtu právě 10-12 lidí bych rád organizoval nějaké jiné podobné eventy, které budou kratší případně a budou nějaké ještě trošičku, řekněme, lépe zpracované, což tahle ta akce byla dobře zpracovaná v rámci toho, jak byla velká, takže všechno víceméně šlo. Takže to jen abyste věděli, takže to pár sedlo v závěrem a jinak bych vám teda chtěl poděkovat, že se všichni tady chovali slušně, dobře jsme si zahráli a to je asi to hlavní, takže případně se budu těšit s váma na nějakou další příští hru někdy jindy a tímhle teda na ten livestream tady ukončujem. Na kanále z toho bude záznam, bohužel ne ode mě, protože jak říkám, já kdybych to nahrával, já jsem to někdy ve třetině prostě vypl, protože pro mě už nešlo ani velet jako s těma FPSkama na to se pohybovat taky, takže ode mě záznam bohužel nebude, no. Dobrý, takže já jsem hrál celou dobu na 9 FPS. Nazdar. Čau. Ahoj. Čau. Ty vole, to si tady můžu spáchat sebevraždu, ty vole, sám, to musím být na toho někoho ještě dalšího. Ano. Ano. Já tvoji sebevraždu spáchám za tebe klidně rád. OK. To byla arma. Jej. Tak, po 3-5 hodinách teda, po 5 hodinách ukončíme stream a bude z toho krásný záznam na YouTube. To si užijete. To bude 10 půlhodinových záznamů. A bude to prostříhaný, to je brutálně prostříhaný teda. News, Ace News. Ale, jo no, tady můžete vidět seznam modů, se kterýma jsme hráli. To vlastně ještě teď můžu ukázat. Tohle jsou všechny mody, které byly aktivní a hrálo se s nima dneska. Takže Mighty Gau,
co to asi může být, že tam lítala desítka, že? OK. Takže já se tady ještě podívám, kam mě to hodilo nahoru, to je super. A skočím dolů za Mikem. Tak, Majko, nazdar. Nazdar, Radku. Tak, dopadlo to docela dobře, řekl bych. Ano. OK, já teda ještě ukončím stream. Jestli máš tady streamu někomu co říct, můžeš. Hej, co bych vám řekl pěkného? Mám žízeň. Takže jo, myslím si, že je čas to ukončit a... Bylo to docela náročný na výkon počítače, což jako bohužel Arma je, hlavně když je tam na serveru tolik lidí. Lepší to asi nikdy nebude, takže jak jsem říkal, no, chtěl bych s Army takhle pořádat nějaký další potažmo eventy, jak ze dvojky, když bude zájem, tak ze trojky, a když ty akce budou menší, tak i ty FPSka budou lepší a všechno bude snad lepší. Nicméně ta akce ze strany 417 byla extrémně vydařená na to, jak byla velká, všechno to měli nachystaný, připravený a snažili se, jak to šlo, což myslím bylo vidět, takže zase ještě bych jim rád takhle do live streamu do tohoto konce za to poděkoval a teď už myslím řečit, že bylo úplně všechno, jak možný to zavřít.